Hey,
Jdente, jinak tam nechoďte. Koncentrace, teďka nedostaneme. Počkej, počkej si při mě, jo, počkej si. U sebe buďme, u sebe. Hele, hele, desítka, jo, Matej, jsem buď o něm. Předáci, Robiku, nabírej! Dobře, Šmardino. Ty, pojď si vej, pojď si vej. Ty! Aro,
Petra. Pojď na balon. Pojď mu, pojď mu. Pojď, neudělá. Thank you.
Tvoj lůž, Maxi! Musím pomoct na tom prostředku. Nabídka. Kali, drž se, Kali, drž se. Pojď tam, Kali. Sám. Tvůj, Maxi, ten je tvůj. Pojď, zepni. Hrát.
Kade. Já to vždycky kluků nemůžu pustit, vždycky do toho kecám. Pojď to odmakat.
prdlajs. Ale rychlej, reagujme na tu ztrátu, jsme hrozně široký. Boží. No, to se oběhlo. Tady. Peťo.
máme skoro starý loď, ještě to nikdo nebude. Ještě mám jenom to takové, jak to bude smutné. Hej, nic se neděje, pojďme hrát! Pojď, dělám u hore, jsme lepší, kuži, hej, hej! Víc kombinujme, máme rozvědnostiku, chodíme do hráčů, kombinujme, ok? O tom to bude dobrý. Pojďeme! Veď musí být fakt jedno. To bude kecej. Já nevím, že to se dívá dvá. Desítku ráštol fake a Miša pocítá k tomu lepší. Dobrá. Je strašná mrtka. Nebo vidět to? No, tak ona na, jo, ale ona upravo, že na Everce. My moc jako nehrám taktiku přes backy. My hrajeme celážně přes jako středňáky a přes stopery, takže... Všechna i obrana, že brání to těžší. Že jsi z toho stresu, že jich ztratí. Když se dostaneš do šanci, tak si to zahrá, nejde co. Na tom rotu to dostaneš, vole. Ještě čupak, ne? Můží dělat. Co jsi mě tady, ne? To střelí.
tohle. Kurzi, hej, kurzi! Dobře kombinujem, ale víc na jejich polovině. Jo? Dejme to nahoru, tam kombinujeme. Drží ten střed, chtěl jsem. Moje činára, pojď pomoct! Tak jsem posledoval. Chci ještě. To je zouhý, ale ani má na čeho. Pojď tam, pomalu, pojď, pomalu, pojď! Myslím, že jsme byli udělat. Máš asist. Mušaka? Výborně šeptal. A tak u nás mi prosím. Kde jsme? Dobrá. To bude nemůžu dát nahoru. Všechny střely mu šly do ruky. Píčo, to jsem kam umluvil, ale strefy z té kluky. A to je ty píčo, to je škoda. Já nevím, kolik to se šlo, ale to je tak to je tak to je tak to je tak Sorry.
Kde jsem to vzal? Učela hezky si občas byla kam. To je jenom na to pálo znal, nebo? To podle mě trenér říkal, že to mám jenom zakoupit, ale jo. Trenér! Trenér! Teď tam můžeš vlézt, je to hlavně. Už vím, to je.